Je mi velkou ctí přivítat vás na 17. ročníku festivalu Tomáškova a Novákova hudební skuteč. Děkuji všem, kteří se podíleli na přípravě letošního bohatého festivalu, naplněného velmi zajímavými hudebními akcemi. Dámy a pánové, dovolte, abych teď pozvala na jeviště starostu města Skuteč pana Pavla Bezděka, aby nám náš festival zahájil. Dámy a pánové, je mi ctí, že mohu za vaší přítomnosti prohlásit 17. ročník festivalu Tomáškova a Novákova hudební skuteč za zahájený. Ještě jednou vám přeji krásné kulturní prožitky. Thank you.